Obyvatelé Tišnovska si na otevření nového ambulantního traktu u Tišnovské nemocnice musí ještě počkat. Termín dokončení byl totiž přesunut z konce loňského roku na jaro toho letošního. Stavba dvoupodlažního pavilonu o zastavěné ploše více než 800 metrů čtverečních byla totiž dodatkem rozšířena o energokanál. Ten propojí sítěmi právě nový ambulantní trakt se stávajícím areálem nemocnice. Je to kanál v podstatě jakoby betonové skruže, v kterých jsou umístěny veškeré sítě, to znamená elektřina, plyn, propojení obou dvou topných systémů, obou dvou objektů, jdou tam datové kábly, má to tu výhodu, že když je jakákoliv porucha, není potřeba rozkopávat silnici, rozkopávat parkoviště, problémy se řeší přímo v tom kanále bez zásahu zvenčí. Samotný objekt ambulantního traktu je po stavební stránce dokončen. Nyní zbývá vybavit recepci s centrální evidencí, lékárnu, čekárny a jednotlivé ordinace lékařů nábytkem. Bude to kardiologie, bude to interní ambulance, neurologická ambulance, rehabilitace, bude tam pracoviště klinického psychologa a bude tam alergologie. V suterénu je počítáno se zázemím jak pro lékárnu a její sklady, tak pro dopravní službu nemocnice. Součástí stavebních prací je také parkoviště pro pacienty a zaměstnance. Přesné datum vám samozřejmě dneska ještě říct nemohu, ale plánujeme otevření v květnu 2021. Výstavbou ambulantního traktu nemocnice Tišnov byla zahájena rekonstrukce tohoto krajského zdravotnického zařízení. V následujících letech má na ní navázat vybudování nového rehabilitačně lůžkového pavilonu.